Rozhodli tady se mnou zůstat ještě další hodinu. I mean, you must really be tough people. Takže musíte fakt tvrdáci. This last session is a question and answer session. Tahle část by měla být částí otázek a odpovědí. But I would like to start it by talking about something that nobody talks about. Ale přesto bych rád začal o něčem, o čem většinou se nehovoří. Whether you're a pastor, an elder, ať už jsi pastorem nebo starší, a church planter, zakladatelem sboru, or a believer, a disciple of Jesus, nebo pouze v uvozovkách I want to talk věřícím, about something that we all experience, but nobody really talks about. Tak každý se s tím setkáme, ale málo kdo o tom hovoří. Especially in the Pentecostal setting, nobody talks about it. Zvláště v na letniční scéně. And it is the issue of lostness in ministry. A to je věc nějaké ztráty, nebo ztráty. The ministry itself is endemically lost prone. I'll just tell you what that means. Já to vysvětlím, ale služba se prostě pojí s nějakou ztrátou. We're not only experiencing God's blessing, protože nezažíváme pouze Boží požehnání. If we're honest, we're also experiencing defeat. Ale pokud budeme čestní, tak zakoušíme porážky. I just tried to plant a church in Frankfurt among urban professionals. Právě moje čerstvá zkušenost je, že jsem zkoušel založit sbor v takovém městském, ve velkém městě mezi odborníky. And after 3 years, I had to shut it down last year. A po 3 letech jsem to loni musel prostě opustit, zavřít. It took me 2 months to get over my depression. A 2 měsíce mi trvalo, než jsem se z toho vzpamatoval z té své deprese. Let me say something very controversial. A možná řeknu něco kontroverzního. God has made us to be depressed. Pán Bůh nás někdy dostane do deprese. God has created you to be depressed. Pán Bůh tě stvořil, aby se z ní dostal do deprese. Depression is a great gift that God has given us. Je to úžasný dar, který nám Pán Bůh daroval. Because depression will tell us what issues that we need to address. Protože nám to vyjeví věci, se kterými musíme jednat. Let me give you several examples from my own life. Jenom řeknu vlastní zkušenosti. It was 1987, so most of you were not even born. 87, to jste ještě nebyli na světě. We were planting our second church in Germany, in Oberhausen, near Frankfurt. Blízko Frankfurtu. And it was going great. A šlo to skvěle. I had 25 people from the mother church that I was leading. 25 lidí z materského sboru. People were coming to Christ. Lidé přicházeli ke Kristu. The mayor gave us a building to use for free. A starosta nám nechal nějakou budovu zadarmo. We had worship leaders, we had children's workers, we had small group workers, we had a leadership team. It was wonderful. Bylo to nádhera. So worship within a couple of months we would have 70 to 90 adults in a během pár měsíců jsme měli účast 70-90 dospěláků. And after about 7 or 8 months of blessing, a kolem 7 až 8 měsíců požehnání, I started to get depressed. Po 7 až 8 měsících požehnání jsem začal mít depresi. And I'm not a depressive person. Já vůbec nejsem člověk, který by upadal do deprese. And I said, Lord, I don't understand. A já jsem říkal, Pane, why am I so sad? Proč jsem tak smutný? I should be one of the happiest church planters in all of Germany. Ten nejšťastnější zakladatel sboru v celé tady v Německu, a ne? And so I to tak. grabbed my Bible, tak jsem si vzal Bibli, a notebook and a pen, tušku, zápisník. And I said to the Lord Jesus, I said, Lord, let's take a hike together. Pojďme spolu na túru. Through the Taunus Hills near Frankfurt. Blízko prostě Frankfurtu po kopcích. And so for a half a day, I went with Jesus and I said to him, I just asked this one question. A půl dne jsem takhle prostě bloudil a říkal jsem, Pane Ježíši, jednu otázku. I said, Lord, why am I so sad? Proč jsem tak smutný? I'm living my dream. Why am I so sad? Žiju svůj sen, proč jsem tak smutný? And after several hours of this, he met me in a passage in the Psalms. A potom za pár hodin se mi dotkl skrze jeden úsek Let me cite it to you the way that I wanted it to be read. Trošku to budu citovat po svém. As the deer pants for streams of water,
tak jako jelen dychtí po čerstvých vodách, so my soul pants for a new church planted. Tak moje duše žízní po novém sboru. My soul pants for conversions. Po nových obráceních. My soul pants for leaders. Po nových vedoucích. My soul pants for a growing church, dynamic church in Oberoslo. Po dynamicky rostoucím sboru. When will I come to see the answers to my prayers? Kdy se naplní tyhle moje modlitby? And you know what the Lord said? Víte, co řekl Bůh? He said, that's your problem. A to je ten problém. That's why you're depressed. Proto si takhle You have been seeking my blessing above me. Ty si hledal moje požehnání místo mě samotného. I said, Lord, you're right. Pane, máš pravdu. I have been panting after ministry blessing more than God. Já jsem toužil po ovoci té služby, po tom požehnání služby, než po tobě samotném. A Bůh řekl, you will never be satisfied. Nikdy nebudeš you will never be filled. Nikdy nebudeš naplněn. You will never have joy if you're living from my blessing. Pokud budeš žít jenom z mého požehnání. I am the only one that can satisfy you. Já jsem jediný, kdo tě opravdu dokáže naplnit. Do you know what the blessing is meant to do in your life that God gives you? Proč ti Pán Bůh dává požehnání, to, které ti dává? It's meant to act as a kidnapper. Slouží to jako tvůj únosce. The goodness of God that you experience is to kidnap you back to the one who's given you the goodness. Protože to požehnání, které obdržíš, má sloužit jako únos, že tě Pán Bůh chce unést pro sebe. You see, if God has an advertising agency, it's blessing. It's called blessing. Reklamní agenturu, tak by se nazývala prostě požehnání pro požehnání. But you never get hung up with the advertising. Ale vy se nemůžete nechat vést reklamou. You get directed back to the one who's given you that blessing. Musíte jít za tím, kdo je původce toho požehnání. So that was one of the most important lessons I've learned, and I repented of that. Takže to byla jedna z nejdůležitějších lekcí, které jsem se musel naučit. Činil jsem z toho pokání. I only want to hunger and thirst after you. A tak jsem řekl, Pane, já chci žíznit a toužit pouze po tobě. A second illustration from my life. Další příběh ze života. We were now in the city of Mannheim, city of 320,000 people. 320 000 lidí. Planting a new church there, and it was going very well. Taky to šlo výborně. When we were there for 7 years, and when we left, from the 100 people that we had raised up, ze 100 lidí jsme nějak tam 60 had come to faith in Christ through the ministry. Z 100 lidí, které jsme získali, tak 60 jich přišlo ke Kristu, obrátilo se. It was an amazing time of blessing. Skvělé požehnání. We were into it probably 2 years. Potom proběhly 2 roky. And had gone on vacation, and when I came back from vacation, a jel jsem na dovolenou, jsem se vrátil. I looked at my stack of mail that had piled up. Tak jsem se díval na seznam těch mailů, které mi mezi tím došly. And I found a big envelope written to me by a very gifted couple in our church plant. A dostal jsem takovou tlustou obálku od hodně požehnaného páru, který jsem měl ve sboru. She was a very gifted worship leader. Ona byla skvělou chváličkou. Very gifted disciple maker and small group leader. On byl skvělý vedoucí skupinek a učednictví. I opened up the envelope. Otevřel jsem tu obálku. And I found 6 pages. Našel jsem 6 stran. That were full of criticism against me. Které byly samá kritika na mě. And then their last sentence was, we're getting out of the church. Odcházíme ze sboru. We don't want anything to do with you or the church anymore. Sborem společného. And then I found out that they had photocopied these 6 pages and sent them on to everybody in our church. 6 stránek a rozeslali to totálně všem ve sboru. I was devastated. To mě úplně You laugh, but I was devastated. No, já se směju, že? I mean, I can laugh about it too today. No, dneska se tomu taky směju. You know what I said to my wife? Co jsem řekl manželce? I said to my wife, honey, miláčku, I only have one dream. Mám jeden jediný sen. I want to go to McDonald's. Chci jít do McDonald's. And get a job at McDonald's. Tam získám nějakou I'm going to práci. stand in the back of the store and just put hamburgers in these do té bulky, ty hamburgery. I don't want to talk to anybody.
se nebudu bavit. I just want to work at McDonald's. Já tam prostě budu pracovat. I don't want to do ministry, it's too hard. It's beating me up. To je strašná služba. For 3 days I said to my wife, I want to go to McDonald's. 3 dny jsem tohle I want to stop this. Too painful. Moc to bylo bolestivé. On the 4th day, I was happy to be a church planter again. Už jsem zase byl šťastný zakladatel sboru. This is what I learned. A to jsem se naučil, Ministry always has its McDonald's days. že služba nese sebou vždycky dny, kdybyste nejradši skončili v McDonaldu. If you've never experienced them, you've never been in ministry. A jestli jste to ještě nezažili, tak jste ještě jim nesloužili. And if you're not experiencing them now, A jestli to zakoušíte dnes, you're just about to experience your new McDonald's days. They will come. Tak ty dny prostě přijdou. Now, the way we respond to loss in ministry is very different from between men and women. Ženy i muži reagují na tady tyhle dny jinak, na ty výzvy. Women, and most of the literature in terms of loss and depression is written from a female perspective. This is very important. Když ženy píšou o tom, jak se postaví tady k těm ztrátám, které zakouší, women work through their pain and loss and depression emotionally. Takže, že to prochází, nebo že tady tím musí projít tím procesem emočně. Men medicate their pain with adrenaline. A muži zase, tak ti potřebují adrenalin, aby se z toho dostali. Alkohol, fast driving, rychlou jízdou, extreme sports, extrémní sport, loud music, hlasitou hudbou a the medication of choice is pornography. A taky často volí pornografii. Pornography is not just about sex. Pornografie není jenom věcí sexu. Pornography is medication for a soul that has been wounded. Ale je to jakási náplast na zranění. So the medication of choice for loss for the man in ministry is adrenaline. Takže snaží se to muži řešit adrenalinem. I have learned through a very wise man by the name of Archibald Hart. Já jsem zjistil Archibalda Harta. Archibald, one of my professors, Hart. Jeden z mých profesorů. And he's written the book Adrenaline and Stress. A stres. You need to get this. To vás taky musíte přečíst. And he says, what you need to do if you're a man and you've just been inflicted with loss in ministry, pokud tě zasáhla ztráta ve službě, jsi mužem, and there's sadness that overwhelms you and depression, takový ten smutek, který tě a deprese, které tě snaží přemoci, is do not medicate that at all. Do not undertake anything at all. Tak nijak to neleč. Become a friend of your depression. Ať se deprese stane tvým přítelem, nebo staň se přítelem tvé deprese. The longer it lasts, the greater the value of that which you have lost. The longer the depression lasts, the greater the value. Roste, teda trvá, tak tím ta hodnota je vyšší. Your job during that time of depression is to value what you have lost. Tvým úkolem během toho, jak řešíš tu depresi, je, že si máš vlastně stanovit hodnotu nebo zhodnotit míru té ztráty. Do not medicate it with adrenaline. Nesnaž se to řešit adrenalinem. And then say goodbye to it. A say goodbye to whatever pak se s tím caused rozluč. Rozluč se s tím, co jsi ztratil. You'll never have it again. A už to nikdy nepřijde. Nebo ne, takhle ne, že už to nikdy nebudeš mít, prostě se s tím musíš rozloučit. I'll tell you this, nobody in the Czech Republic talks to ministry leaders about loss in their ministries. Musím vám říct, že jsem ještě neslyšel, že někdo v České republice mluvil s vedoucími o tom, jak řešit ztrátu. Nobody in Germany talks about German pastors about loss in ministry. Jak řešit ztrátu ve službě. But it's something that we all experience. Ale je to věc, kterou se setkáte vždycky ze všech, každý. If we have not learned to deal with our depression, a jestli se nenaučíte s tím, jak jednat správně, tak ta naše služba nebo tu službu nepřežijeme. We will not survive ministry. Nepřežijeme tu službu. And we all know of friends of ours who exited the pastorate.
z minulosti, kteří nepřežili. And right now they're selling cars or insurance or Když si something. zakladatelé sborů a dneska prodávají hamburgery nebo auta. Because life has been too tough. Ministry life has been too tough. Protože život služebníka je často hodně těžký. The scapegoat of the universe is the pastor. You blame him for everything. Obětní beránek celého vesmíru, ve vesmíru je vždycky pastor. And you need to learn to deal with that. A s tím se musíme naučit jednat nebo žít. I just thought you needed to know that. I don't know why, but to budete potřebovat slyšet. I think it's a powerful thing that I've experienced over and over again, and I will experience. Znovu a znovu každý z nás, že to musí projít. When I had to shut down the church plant in Frankfurt last year, a když jsem minulý rok musel zavřít ten projekt ve Frankfurtu, I was sad for 2 months. 2 měsíce jsem z toho smutný. It took 2 months for the fog to lift over my heart. A trvalo to 2 měsíce, než se mlha zvedla. Do you know when healing takes place? A víte, kdy přijde uzdravení? Healing takes place when you can think of a painful event. And tehdy, když přemýšlíte nad tou bolestivou situací, and there's no sadness in your heart anymore. A už tam není ani kousek smutku. When you think of the event and you're still sad and it's still affecting you emotionally, you're not healed yet. Pokud prostě cítíte pořád ten smutek, tak ještě nejste úplně uzdraveni. Yeah. Okay, what have you learned out of this situation? You said that it's always depression. There comes out something which must be dealt with. Yes. Well, I mean, and I'm talking here about reactive depression, something that we have valued has been taken away from us. Já teď mluvím o jakési reaktivní depresi, to znamená depresi, která přišla na základě nějaké situace. I'm not talking about chemical depression. Nemluvím o nějaké té jako nemoci, vnitřní depresi. Those are two different things. To jsou prosím vás 2 odlišné věci. And if you have chemical depression, you need a professional. Tu jako depresi na základě nějakých nevyrovnaných hladin, tak potřebujete lékařskou pomoc. But for reactive depression, you don't need a professional. You need just somebody like me. Pokud máte depresi na základě toho, že se něco stalo, tak můžete klidně za mnou, jo? Za kýmkoliv. I mean, I think what I've learned, George, is, I mean, my personality is the worst thing that can happen to me is for me to be shamed. Já jsem se ho zeptal, co on si z toho odnesl, když mluvil nám o tom, že si to vždycky něco máme odnést, tak on říkal, že pro mě je nejhorší hamba. And to admit as a church planter and a church planting leader that you have failed is a shameful thing. A pro mě si přiznat, že jsem zklamal, že to nevydařilo, tak to bylo pro mě hamba. I get on airplanes to talk to people about church planting. I write books on church planting. Protože já na to píšu knihy, mě si zvou, já and yet I failed as a church planter. Vždycky na to, že zakládáme sbory. A teď jsem zklamal. It's not only painful, it's shameful. Takže to není, že jenom bolest, ale prostě to pro něj hamba. So I'm learning to say I can talk about this. Takže jsem se naučil, že o tom taky můžu mluvit. That's not who I am. Protože to není to, kým jsem. I have failed. Já jsem zklamal. But I am not a failure. Ale nejsem. I have failed. Nejsem but I'm not a failure. To znamená, že jsem to nepodařilo, ale nejsem pro Boha zklamáním. When you fail in ministry or in life, never tell yourself you are a failure. Nebo v životě, že prostě vy jste ten loser nebo. Something you have done has failed. Ano, to, co jste udělali, se nepovedlo. But you yourself are not a failure. Vy nejste nepovedení. Není to tvá identita. Není to tvá identita. Right. Has to do with identity. If your identity is attached to your ministry experience, then you have a great problem. Pokud je tvá identita spojená se službou, tak máš problém. Who are you without ministry? Are you still a healthy person? Kým jsi bez té služby, kterou děláš? Jsi pořád jako zdravý, normální člověk? Or are you addicted to the drug of ministry success? A nebo jsi závislý na službě a na úspěchu té služby? You know, when Jesus started his ministry, and his baptism, začal službu skrze svůj křest. We read in Mark that the heavens were
were opened, and it is the word for Greek is a violent tearing. A v Markovi Marek použil řecký výraz prostě pro roztržené nebe, že se prostě nebe otevřelo nad ním, jako roztrhlo. It's the same word that is used for the ripping apart of the curtain in the Stejné temple. slovo potom je napsáno, jak se roztrhla When opona, Jesus was crucified. když byl Ježíš ukřižen. Now everybody can enter into the Holy of Holies. Takže každý z nás můžeme nyní vstoupit do svatyně svatých. So the same word is used at Jesus' baptism. The heavens were ripped apart. A tak to stejné slovo, že se roztrhla nebesa, když byl Ježíš pokřtěn. And then they heard the voice of the Father saying to the Son. A slyšeli ten Boží hlas, který mluvil k synu. You are my beloved Son. Ty jsi můj milovaný syn. With whom I am well pleased. Ve kterém se našel And he said zájem. to the crowd, listen to him. A tomu davu říkal, následujte ho, poslouchejte ho. What had Jesus done for the Father up to that point? A co do té doby Ježíš udělal pro otce? Nothing. Nic. But what did the Father do for the Son? A co udělal otec pro syna? Assure him of his love for him. Ujistil ho o své lásce k ním. You know, you need to know that you are principally loved and delighted in by the Father. Musíte začínat s tím, že principiálně jste milováni otcem. Because that will get you through the hard times. Protože to vám pomůže projít těmi těžkostmi. You know, in the book of Nehemiah, I think chapter 8, we read the verse, the joy of the Lord is my strength. Že radost s Pánem je naší záštitou nebo naší Do you know what that silou. means? Víte, co to znamená? In the Hebrew, it does not mean my joy in the Lord is my strength. Moje radost z Pána. It's the opposite of that. Ale je to opačně. The joy of God over me is my strength. Radost ze mě je mojí silou. God rejoices over you and me. Se na tebou a nade mnou raduje. Nebo ze mě. I'm still trying to recover from that thought. A ještě pořád se z toho vzpamatovávám z téhle myšlenky. I was raised by a very authoritarian German father. Já jsem vyrůstal pod hodně autoritativním německým The otcem. only time he had joy that he displayed toward me was when I did something well. A ten se nedávno radoval jenom tehdy, když se mi něco podařilo. It was conditional joy. To byla podmíněná radost. The joy of the Father is unconditional. Ale ta Boží láska je nepodmíněná. Wow. Wow. And you know, every Czech is looking for that kind of a joy. A každý z Čechů takovou lásku nebo radost potřebuje. And they're looking in all the wrong places. Ale často hledají na špatných místech. The gospel is you can have that kind of a joy. Evangelium je a zní, Not just up here, but in your heart, experientially. Mysli, ale zakusit to i v srdci. The Father's love is the love that you've always wanted but never had, ever. A Boží láska je to, co si vždycky toužil a neměl jsi to. I know you know these things. I just wanted to remind you. To víte, a jenom jsem vám to chtěl připomenout. Because they're so important. Tak jsme důležití. Whether we have success or failure. Ať máme úspěchy anebo selhání. Ministry does not make our identity. Protože služba to není naší identitou. We are in Christ, and so v Kristu. The Father sees us exactly as He sees His Son. A tak nás Bůh vidí stejně jako vidí svého syna. Yeah. Okay, I've said a lot of things. Já už jsem mluvil hodně. Maybe you have other questions. Prosím, další otázky. Možná vám přišly na mysl nějaké otázky. Yes. Já bych chtěl Ditrichovi poděkovat za jeho otevřenost, protože to se málo kdy slyší, že člověk jako on má taky problém a taky bojuje s takovým problémem, jako my ve sboru. My to zažíváme dennodenně skoro a to je obrovské povzbuzení, že on, který zná tolik věcí a má stejné prohry, jako máme na tom myslu. You know, my friend, he's German actually, so he's a very good friend of mine. Protože je Němec, tak je můj výborný přítel. My Freund, my deutscher Freund. You know, I'm 61 years old. Je mi 61.
but I look like I'm 60. I když vypadám na 60. I have nothing to lose, really. I mean, I've Já lost a nemám lot co in ztratit. life. Já už jsem to But ztratil hodně. there's nothing that you can take from me Ale moc mi toho nemůžete vzít, that I don't have. co bych neměl. There's nothing that you can give to me that I don't have. Ani nemůžete moc toho dát, co bych neměl. What I think that we need in ministry is honesty. Ale to, co potřebujeme ve službě, je taková otevřenost, čestnost, poctivost. We do, even in a Pentecostal setting, we do not go from victory to victory. Ani letniční nejdou od vítězství k vítězství. Part of the discipleship of the leader from God's vantage point Součást učednického procesu he shapes us in the crucible of pain. je to, že nás Pán Bůh, toho božího učednického procesu, že nás Pán Bůh formuje v těch bolestivých situacích. That's when the Father does his best work. Tam nějak se Pánu Bohu nejlépe na nás daří dělat ty změny. And our job is just to surrender to him. Naším úkolem je pouze se tomu podat, jemu podat. You know, a doctor years ago had to inflict pain on a little boy that needed a shot. Když jsem četl nějaké doktorovi, který měl dát injekci k klukovi. And the boy was afraid of the pain. Kluk se toho bál se té bolesti, té injekce. And the doctor said to the little boy, a ten doktor mu řekl, I may inflict pain, but I will never harm you. Možná ti způsobím bolest, ale nikdy ti nechci uškodit. There's a difference between pain and harm. Je rozdíl mezi bolestí a God may allow us to go through pain, but he will never harm us. The pain is always there to strengthen us, která nás má ale posílit, to form us, to shape us. Která nás sformuje, vytvaruje. That is why in the My Life workshop, the first unit is coin. A proto Does anybody have a kroner? Lekcí v tom My Life kurzu je lekce je lekce o minci. So this is a wealthy man. He's a youth man, but he's got a lot of bohatý. So the first unit of My Life workshop is called Münze, coin. Mince. Yeah. And we say you're sitting at tables 4 or 5 to a table, and we show a video of how a coin is minted. Tak sedíme po 4 na tom kurzu a promítneme si video, jak se razí mince. And then we show Steve Jobs. A je tam Steve Jobs. And we say, you know, Steve went to a community college, but he only lasted 6 months. On začal chodit taky na univerzitu tehdy, ale vydržel 6 měsíců. He hated every course that he took with one great exception. A nesnášel prostě ty jednotlivé semináře, kromě jedné. It was a course on the history of letters and calligraphy. A to byla kaligrafie. And he said that course opened up to me a whole new world of the beauty of design. Otevřel prostě úplně nový svět designu. And he said that shaped me so dramatically that you can find it replicated on every product that Apple produces today. A to mě tolik zasáhlo, říkal Steve, že to dneska můžete najít na kterémkoliv produktu Apple. So we say to the participants, did you know that you are like a coin and you're like Steve? A pak říkáme, víte, vy jste jako mince, jste jako Steve. And what they have is a stack of yellow post-its about this big. A mají takový svazek žlutých nějakých těch papírků lepicích. And then we say to them, now take your post-its and for the next 10 minutes brainstorm about the people and events that have positively shaped you to become who you are. A teď si na to napiš, prostě dáme ti 5 minut nebo 10 minut a takovým brainstormingem si vzpomeň na všechny lidi, kteří tě nejvíce ovlivnili ve tvém životě. And then put them on the top of your table. Tak přilep si je prostě před sebe na ten stůl. And after 10 minutes we say, now share with those at your table about somebody who has a person and event that has positively shaped you. Za 10 minut řekneme tak a teďka se sdílej s těmi ostatními o někom, kdo na to by měl nejlepší pozitivní vliv. And they do that. A tak se sdílí. Then we hold up a Münze. A potom takhle zvedneme minci. And we say, you know, a coin has 2 sides. Říkáme, ale mince má 2 strany. We've just looked at the one side of our lives. Dívali jsme se na jednu oblast našeho života. The reverse of this. A teď se podíváme na opačnou stranu. Who are the people and what are the events that have painfully shaped us to become who we are? A teď kdo na to měl ten bolestivý vliv? And they do the same exercise. A tak znovu 10 minut, tak to samé cvičení. And then we say, nebo aktivita, pak jim řekneme. now, you have the right to remain silent. You don't have to talk. A teďka máš právo mlčet.
But if you work through some pain, ale jestli jsi have the courage to share. pracoval s nějakou oblast bolesti a chceš se o tom sdílet. And what is said at the table stays at the table. A to, co se řekne u toho stolu, tam i Doesn't go out to other people. Neřekne to říkat nikomu jinému. And you can be selective. Don't talk about your deepest pain. A prosím, nemusíte si vybrat zrovna tu nejhorší věc, co jste zažili, můžete si vybrat něco, co jste už zpracovali. And you will be amazed. I mean, I'm always amazed at how deeply the conversation gets. Jak se najednou ta konverzace přenese do hloubky. Total strangers úplní cizinci napřed begin to open up with one another. Otevírat jeden vůči druhému. And you know what that does? It builds bridges into their hearts. A najednou se prostě postaví mosty do jejich srdcí. You see, most courses on evangelism, like the Alpha course or other, většina těch evangeličních kurzů, jako je Alpha kurze, tak they create a two-class system. Tak vytvoří takový ten systém. The non-Christian knows he's a second-class citizen. Nějaká nejhorší je ta druhá kategorie křesťané. He's down here. The Christians are up here. Protože křesťané jsou ti It's the job of the Christians to move the non-Christian up to the first class. A jde o to, aby se teda dostali na tu stejnou úroveň jako ti křesťané. But not in my life. Ale ne v My Life kurzu. Everybody finds themselves on the level of pain. Všichni se prostě vidí, že každý zakusil tu bolest, takže se tam setkají. So it is actually a pain-based approach to evangelism. Takže to taková evangelizace založená na bolesti. And what they begin, I can't tell you everything, but what they begin to do is, as they discover things about themselves, a tak jak objevují postupně věci we extrapolate into the gospel. Tak je vedeme k evangeliu. It's very powerful. A to je mocné. Thank you. It's very powerful. Yeah. Já nejsem sám, ale by mě zajímalo, v čem byl ten problém, že se ten projekt nepodařil, když to potom hodnotili. If you can tell us why was the failure in your last project at the Shadow? Oh boy, yeah. I thought a lot about this. Hodně jsem tím přemýšlel, analyzoval. One big failure was my wife was not involved in it. Pravděpodobně jedna z těch věcí byla, že manželka do toho nebyla zapojena. It was a very, very long process until my wife said, I can't be involved. These are not my people. Byl to tak dlouhý proces, že manželka z toho pak vlastně vystoupila, protože říkala, že s těma lidma můžu spojit. And so I started without her. I'd never done any ministry without her. Bez ní asi poprvé. That was my first failure. Tak to byla první věc. The other failure was, I think, the culture of the business world in Frankfurt. Pak to byla ta kultura toho obchodníku, světa obchodu ve Frankfurtu. Peter Drucker once said, culture eats strategy for breakfast. Kdo si řekl, že culture eats strategy for breakfast. Kultura si dá strategii prostě k obědu. So we wanted to reach people, bankers and lawyers in Frankfurt where they work. My jsme se snažili zasáhnout speciálně jako zvláštní třídu bankéřů a prostě těch hodně finančně. But they live in a work culture that gives them no discretionary time. No free time. Oni vlastně žijí v takové bublině a tak pod takovým tlakem, že nemají žádný volný čas. So they work 12-13 hour days. Běžně pracují 12-13 hodin denně. And then they're depleted. They have no energy for anything. A nezbývá energie na nic jiného. A third of them don't even live in Frankfurt. They live in Berlin or Hamburg or other places they fly in. Často ani nežijí v tom Frankfurtu, žijí v Berlíně a přilítávají vždycky, takže. I've never been in a culture that is so intense. Takovou intenzivní pracovní kulturu nezažil. The average lawyer in Frankfurt earns 2,000 euros an hour. Běžný prostě právník z té skupiny tak vydělával 2,000 euro za hodinu. On the weekend, the residue cocaine in the sewer water goes up. Většinou během víkendu se zvedl podíl kokainu v odpadních vodách. Because most of these people are taking high-end drugs just to survive. Protože většina z těch lidí prostě na kokainu během toho víkendu prostě přežili a The average single girl in her 20s and 30s in Frankfurt
in this community holka mezi 20 a 30 lety will sleep with 7 different men this year. 7 different men. Spí se 7 různými muži za rok. You know how to get ahead in business in Frankfurt if you're a woman? Oblasti, protože jestli chcete být ženou, která se prostě vyšplhá po tom žebříčku nahoru, tak musí tady toto. You sleep yourself up the ladder. Že se vlastně prospíte tím žebříčkem s lidmi nahoru. Yeah. Špatně přeložila, rozumíte věci, že? It works. A to funguje. But and then we also we started, but we had too little of a team in our substance in our team. A tak ještě jsme měli vlastně základu toho týmu. And many of them had to move away for business, and we didn't get good people to come back. A že se museli odstěhovat z toho místa a neměli jsme jakým nahradit, takže x věcí takhle dohromady způsobili. So these are some of the big reasons why we. And then my co-planter felt that God was moving him on, and I couldn't. A ten, který se to spolu rozjížděl, tak ten taky jako prožíval zase volání někam jinam dál a já jsem neměl kým nahradit. Tam vzadu ještě, Můžu ještě doplňující tému? Jenom ještě ten moment, kdy jako řekl stop, jako jo, jak přišel k tomu, že prostě to stopnul. Stop. When I couldn't find a replacement for my co-pastor, Asi tehdy, když jsem nemohl najít náhradu právě za toho spolu zakladatele. I knew I had to conduct a burial. I need to bury the project. Tak jako, že jsem musel pohřbít celý projekt. Tak. Jsem se chtěl ještě zeptat, tak když se nám stane ten karambol v církvi, o kterém tady mluvíme, a nežijeme jako apoštol Pavel, ale jsme v manželství, tak jak vlastně z toho karambolu, z toho marazmu pozvednout manželku? Protože často naše manželky to jsou hůř než my sami. Yeah. Oh, what a great question. You must be a great leader. I mean, the ministry can sometimes be very brutal to our spouses. I mean, we as men sometimes can take the heat better than our wives. Někdy to snášíme lépe než manželky, ale služba může být opravdu krutá. We need to cultivate the emotional life of our wives if we're males. A tak musíme kultivovat emocionální život svých manželek. Myslím, co to znamená. Yeah. Who's asking this question? Tak zní tak honosně. Try this. Vyzkoušej tohle. Have a conversation with your wife after you leave the conference here. Až přijde z konference, sedni si s manželkou na pokec. Where for the first half an hour, all you do is ask questions. A první půl hodinu se jenom ptej. Just say, honey, how are you doing? Jak se máš? Tell me more. Pište si. Řekni mi víc. Just ask questions. Prostě jenom se ptej. The language of love that your wife wants to hear is a listening ear and a listening heart. Ten jazyk lásky, který tvoje manželka potřebuje, je srdce a ucho naslouchající. When she's in pain, what she wants from you, what she needs from you is for you to feel her pain. A pokud ona prožívá nějakou bolest, to, co ona po tobě chce, je, aby si s ní tu bolest sdílel. So imagine your wife comes from a shopping experience. Například manželka se vrátí z nákupu. And she's just exhausted. Je úplně vyřízená. She says, "Oh, I'm so frustrated. Jsem tak zklamaná. I went to the store and I forgot my list. Šla jsem na nákup a zapomněla So I bought things that I didn't need to have. Tak jsem si koupila věci, které vlastně nepotřebuji. I spent more money, your money. Utratila jsem ještě. Then the line was so long, I had to wait so long. A musel jsem čekat dlouho. And the traffic was terrible. Jo, a byla zácpa. And then the things I wanted to get, they didn't have in the store. A věci, které jsem fakt chtěla, tak nebyly nakonec. So she's frustrated. She's telling you her frustration. Tak za sebe prostě dostala svoji frustraci. This is what she does not need from you. A nepotřebuje slyšet. Advice. Radu. She does not need to hear from you.
Go to a different store next time. Příště někam jinam. What she needs from you is to say, oh honey, Ale I can imagine úplně si dokážu how frustrated představit, you must be right jak now. musíš být z toho vyřízená. What can I get you? Co ti můžu koupit? Yeah. They, women and men too, we don't admit it, but we all My need to často neuznáváme. empathy more Ale than všichni input. potřebujeme více jako soucitu, než nevýhrad asi. Cultivate your wife's heart. Takže máme jak se starat a pečovat o The srdce way you manželky. learn to exegete scripture, Jak vykládat písmo, exegete the heart of your wife. tak stejně tak zkus vykládat i srdce svojí manželky. Jako biblický výklad. Your wife's heart is Číst Bibli. an I've been to Kutna Hora, yeah? Byl jsem v Kutné Hoře. Is miles, kilometers of mines underground, silver mines. A tam je spousta těch stříbrných dolů. Your wife's Podzemí. heart is like the mine in Kutna Hora. A It se just tvé goes manželky on často and jako on and ty on. stříbrné doly. You will never get to the end of the mine shaft. A nikdy se nedostaneš až na konec, jo. But it's your job zkoumat. A přesto je to tvým To posláním, try to feel what she's feeling. aby si cítil to, co ona It's cítí. the greatest gift you could give her. A to je ten největší dar, který můžeš dát. At the end of the day, my wife and I, we take a walk around our neighborhood. Na konci dne si takhle dáme procházku s manželkou And we ask ourselves this question: a ptáme se. where did we experience consolation and desolation? Dívíme se nad tím, dneska, kde jsi zažil největší úspěch a kde je největší neúspěch nebo ztrátu prohru. You see, the problem of marriage and ministry is that we give off helpful information to one another. Často bolest našich manželství služebníků je, že si vyměňujeme pouze důležité informace. To manage ministry and life. Abychom zvládli službu a i prostě společný život nebo rodinný život. Tak. But what that does is it covers over the heart issues that we live with every day. Ale je potřeba se spíš dostat na ty, to vlastně se týká nám takového toho běžného života, tady ty otázky. Find out where you're doing in your hearts. Where was joy, where was sorrow today? Ale my se tím snažíme dostat opravdu do hloubi srdce, z čeho jsme měli dneska radost, z čeho naopak ne. Now recently we've been asking ourselves to share 3 emotions that we've had today. Taky se sdílíme o tom třeba, tak mi řekni nějaké 3 emoce, které si prožil dneska. And choose one of the emotions and go deeper. A vyber si jednu z nich a zkus do hloubky. For a man, this is like learning a new language. Pro muže to je často Like se učil nový as if I'm jazyk. trying to learn Icelandic, you know. This Tak kdybyste is se tough. učili islandštinu, že, pro muže. But I want to learn. I want to learn Ale the chci se to emotional učit, chci se part of bavit my o svých life. emocích i učit své It's manželce. about time. A to vždy čas. That's somebody else. Jenom se vrátím k tomu včerejšímu, kdy mluvil o zakládání sborů, že když už vlastně šel založit církev, tak už s tím, aby zakládala ideálně za 5 let, ale říkal, že jde za 7 let další církev. A zároveň vlastně dneska třeba říkal, že na těch 7 let tak dospěli do nějakých 100 lidí, když 60 vlastně lidí bylo nově příchozí. Což jsem říkal, že byl úspěch, ale mnohokrát vlastně třeba za těch 7 let, tak třeba základa navede nějakých 50 až 60 lidí. A při tady tom počtu, vlastně, když jde založit novou církev, tak to znamená třeba odvět zase znova nějakých 15-20 služebníků, založit novou církev.
Jo, to znamená, že pořád centrem vlastně vůbec našeho církve je vždycky neděle, na kterou my se zaměřujeme, na kterou jdou všechny služby a tak dále. Tím pádem jako dochází znova k podlivu mnoha lidí, kteří jsou sportovní, kteří jsou zapojení do té neděle. Takže vlastně dochází k obrovskému zase tlaku v rámci zajištění všech bohoslužeb, všech služebností v rámci bohoslužeb. A stejně tak vlastně i dochází, když ten pastor je placený, tak mu vlastně jako by odchází i reálně lidé, kteří mu můžou přispívat na plat. Jo, kde je i nějaký jakoby balans při tady tom jako struktuře v rámci nedělní bohoslužby, v rámci té struktuře, kde je centrem nedělní bohoslužba, jak vlastně jako budovat nějaký silný sbor, ale stejně tak být vlastně zaměřený na zakládání sborů. Všechny materiály v současnosti, co my se vlastně vyučujeme, tak je budovat hlavně silné sbory. Jo, jak dojít na 100, 200, 500 lidí, 1000 lidí a tak dále, určitě své vůdcovské schopnosti a podobně. A tady to je úplně jako velmi rozdílný vůbec koncept, který přináší zase další výzvy. Takže otázka je, kde jakoby vůbec, že to je jiná celá struktura, vůbec přemýšlení, kde najít balans, vůbec budovat ty silný sbor, udržet vlastně vůbec zdravě chodu ten sbor a zároveň, kdy pastor bude i normálně mít nějaký výdělek. Otázka byla, když je sbor, který má založit další sbor, ať je to strašně rychle, stručně zhrnu, jak to udělat, aby byla ta vyrovnanost mezi tím, že mi odchází jednak podporovatelé finanční, jednak i pracovní, kteří mi pomáhali tu neděli udržet, a teďka mám založit další sbor, a kdy to teda udělat, a mluvím ještě o těch časových kontextech a podobně. What a great question. You must be a great leader. Úžasná otázka, musíš být úžasný vedoucí. And it tells me that you are a very experienced pastor. To říká, že jsi opravdu velmi zkušený zakladatel sboru. The short answer to your question is this one word. Krátká odpověď na tvoji dlouhou otázku je reproduction. Reprodukce. It's not enough to do ministry well. Nestačí jenom dělat službu dobře. If you're not training somebody up to do ministry pokud vlastně netrénuješ někoho, kdo tu službu bude dělat dobře. The problem is that oftentimes we give up good people. Častokrát se zdáme dobrých lidí, that haven't reproduced themselves in the church. Ovšem se nestačí zreprodukovat nebo nestačí nedokázat. And so we're always living in a deficit then. A pak ale žijeme pořád v nějakém deficitu. So one of the challenges that you have is to be a trainer of your people to reproduce themselves in other people. Proto tvým úkolem je, aby si trénoval lidi v tom, aby se naučili se rozmnožit, reprodukovat. So nobody should be doing significant ministry without having a person that they are building into to do that ministry. By si neměl být nikoho, jako žádného významného vedoucího ve sboru, který by neměl po boku někoho, kdo se bude učit kopírovat a jednou nahradit třeba. So let me show you a small group ministry structure. Takže to je služba malé skupinky. You have the leader, máte tady vedoucího, co-leader, spoluvedoucího, zástupce, máte tady hostitele. That's the leadership team. A potom celý tým vedoucích. You have growing Christians. Máte rostoucí křesťany in your small group. Tvé skupince. You have seekers, they're not yet Christians. Máš hledače, kteří ještě nejsou křesťany. You have the empty chair where you invite a new person. Máš tam prázdnou židli, kam toho člověka můžeš pozvat. And you have an EGN person. A pak máš EGN člověka. Extra grace needed. To je člověk, který potřebuje zvláštní milost. But only one of these in each small group. Ale ideálně, že tam máš jediného takového člena. You laugh because I know why you're laughing, because if you have more, they will take over everything. Oni převezmou celé ty skupinky, tak jsou potřební. Who is the most important person in this whole structure? Kdo je nejdůležitější osobou v celé téhle skupině? It's this person. Je to zástupce vedoucího. You will always have the leader. Vždycky najdeš vedoucího. You never start a ministry without a leader. Bez toho nerozjedeš službu bez vedoucího. But the first job of the leader is to find his co-leader from the existing fat people. Prvním úkolem bude z těch současných rostoucích křesťanů najít někoho, kdo bude jeho zástupce. So everyone doing ministry needs to have somebody that they are training. Kdo dělá nějakou významnou službu, hledá někoho, kdo se stane jeho učněm. And the other thing, the secret to church planting on the macro level is you're doing it on the micro level.
Pokud chceš tohle samozřejmě fungovat na té vysoké makroúrovni, musí to fungovat i na té skupinkovské úrovni. Go from big to small. Takže vrať se zpátky z velkého na malé. Shift from big to small. And shift from just looking at the macro, the entire church. A nedívej se teďka chvíli jenom na ten celosborový kontext. To generating many churches. Jak zakládat další sbory. If you regularly generate many churches that divide after 4 months, pokud chceš založit sbory, které se během 4 měsíců, you'll have more than enough people to start new churches. You have more than enough people to 4 months, I think. 4 months is the gestation period of the mini churches. Je takhle, že 4 months. 4 měsíce jsou teda ten not this, I'm talking about the mini groups, the mini churches. Jo, takže jsme bavíme o tom, o těch mini sborech, které tam je vlastně ten 4měsíční interval toho, kdy se mají jako reprodukovat. This needs to divide after a year and a half. Ten systém tak má fungovat na skupinkách klasických. Normální skupinka by se měla dělit po roce a půl. If this lives 2 years or longer, it will never divide. Protože má tohle žije déle než 2 roky v tomhle spojení, se nikdy to nerozdělí. And incidentally, in small group ministry, there are no natural births. A častokrát je to tak, že v těch skupinkách pak není all the births porod. Are induced births. You know, induced. You have to indukovat. Jak to říkáš? Vyvolaný porod. Yes. There are no natural. If you left this over to the group itself, they would never want to divide. Oni by se pak už nikdy nechtěli rozejít, protože se mají tak rádi, že? You have to induce. Takže musíte vyvolat. Division. To rozdělení. Nebo rozmnožení. The book to read is Exponential by David John Ferguson. Exponential od Davida jakohosi. Last question. Poslední otázka. Pokud sbor nějak výrazně neroste, mě zajímalo, jestli by on svoje síly soustředil na to, aby ten sbor jako nastartoval a radikalizoval a poté teprve se zaobíral vůbec zakládáním nového sboru, anebo jestli by tu sílu soustředil, rozložil a zkusil by se ten sbor radikalizovat a souběžně zakládat další. Okay, is he asking church planting or existing church revitalization? What do you do if you would split your forces, or if you first devote yourself to revitalizing church and afterwards church planting, if the church is stagnating? Yeah. Takže otázka je do mikrofonu, když sbor stagnuje, jestli napřed se věnovat revitalizaci a pak zakládání sboru, anebo jestli to třeba udělat nějak souběžně. You have to work with what you have initially. Musíš pracovat s tím, co máš na začátku. If you're pastoring a church that is declining, jestli máš sbor, který upadá, that's what you need to give your attention to. Musíš věnovat. Don't start planting a church off of that church. You'll only make the mother church weaker. Nemůžeš hned zakládat sbor z tohoto slabého sboru, protože to ještě víc oslabilo ten mateřský sbor. Incidentally, 80% of the skill set you need to revitalize a church or plant a new church are similar, 80%. Takže na to, aby si zrevitalizoval církev, i na to, aby si založil novou církev, potřebuješ 80% všech schopností. The secret to revitalization is renewing the relationships within the church. Tajemství revitalizace tkví v tom, že obnovíš to vnitřní přátelství ve sboru. That's the one. And then the second is in outward focus, going back into the harvest. A potom vlastně přesměruješ jejich pohled zevnitř ven na tu ženu. Sometimes I'm called to do help to revitalize a dying church. Protože častokrát taky pomáhám i s revitalizací. A dying church is like a room without any air circulation. Ten sbor, který vymírá nebo umírá, to je jakoby místnost, ve které neproudí vzduch. The air is used up and it's stale and it's hard to breathe. Vydýcháte vzduch, špatně se nám dýchá. You have to open the windows. Je potřeba otevřít okna.
and let fresh air in. And the fresh air is reconciliation, where we've hurt one another or sinned against one another. Což je usmíření, když si prostě si něco provedli, zřešili jsme vůči druhému, tak je potřeba. So next month I will be in an old German church. Takže příští měsíc mám schůzku v nějakém německém starém sboru, sboru, declining, 120 years old. 120 let už má. And they have asked me to help them. Poprosili mě. And I will come in there and I will give them a devotional on the holiness of God. A napřed začnu takový Slavi. O boží slávě. Yeah. Holy, yeah? The holiness of God. Svatostí. And then I will say, the problem is that we are not holy. Pak řeknu, víte, ale my nejsme svatí. Write down on little pieces of paper where you are falling short of the holiness of God. Jste odpadli té boží slávy a svatosti. Confess your sin. Write your sin down on these papers. And then put them on a cross. Paste the papers on a cross. Pak to dejte na kříž. And then we will go through what it means to confess and to have forgiveness and cleansing of sin. A pojďme přijmout vlastně po vyznání hříchu odpuštění a očištění. And then I will quote Matthew 16, where if your brother has sinned against you, you go to your brother and you reconcile with him. So this is the big challenge. That the victim goes to the perpetrator. And I will give them an hour time to stand up in the quietness of the room, to go to another person, to go into a room and to clarify and to receive forgiveness and reconciliation. And then we will go out, we will then celebrate the Lord's Supper together. And then we will burn those papers with the sins on them on the cross. And then we will have lunch. And then you know what I've always experienced, that the entire church is revitalized on that day already. You can tell on the conversations, it's merry, it's fun, because people are cleaned up in their relationships. And then we'll work in the afternoon about how to go outside of the church. A potom můžete si tím připravit pro odpolední hodinu, jak jít ven. Remember, I said at the first day, sick and dying churches will emphasize three things. The members, umírající církev vždycky bude zdůrazňovat členy, nebo bude členy na mládež, and the building. A na budovu. The building will keep you from the harvest. Budova, která vás vlastně oddělí od žně. The church is safe in its building. Církev, která je prostě v bezpečí, uzavřena za svými stromy. The ship is safe in the harbor. A loď je zakotvena bezpečně v přístavu. But that's not what a ship was built for. Ale přece loď nebyla postavena pro přístav. That's not what the church was saved for. A spasena byla proto, aby nesla spasení. Let me close by saying this. Řeknu ještě. 2 years ago, the greatest evangelist in the church's history worldwide died. Před 2 lety zemřel ten největší evangelista všech dob. Do you know who that was? Víte, kdo to byl? Billy Graham. Billy Graham has shared the gospel with more people on the face of the earth than anybody who's ever existed. Nejvíce lidmi na zemi. Billy Graham died on February 17th, 1918, I believe. And I will tell you what it was like for Billy Graham to go into heaven. The first thing he did was he saw the Lord. A když šel do nebe, tak první věc, kterou udělal Bůh. And then he went to the first person that he saw in heaven. A prvnímu člověku, kterého viděl v nebi, tak tam šel s potřásným rukou. Billy Graham, and what is your name? Já jsem Billy Graham, jak se jmenuješ ty? Mark. Marek. What a wonderful name. Mark, did you know that
God came down to earth in Když je Jesus. Pán Ježíš, And he Pán gave Bůh his poslal life svého on the syna cross for Ježíše you. a ten That if you zemřel put your na faith kříži in him, za tebe. A když you v can něho have uvěříš, forgiveness and new life. tak můžeš mít nový život. You know, it's wonderful To je bezva, and že Billy to Graham. víš. The next person that A hned said, "Oh, my name is Billy Graham." další. Já se jmenuji Billy Graham, jak se jmenuješ ty? Oh, the pearl. O, Pearl. perla. Did you know that God came down to earth in Jesus Christ and he lived a sinless life? He died on the cross for your sins. And if you put your faith in him, you can have forgiveness and new On ti life. odpustí a dá ti nový život. Oh! Billy Graham would go to the next person, and then the next person. He would do the same thing because that's what an evangelist does. To je to, co dělá evangelista. And he would get more and more depressed. A bude víc a víc v depresi. Heaven Protože is the most depressing place in the universe. je ta nejvíce plné místo deprese. For an evangelist, Smutné místo pro evangelistu. there will come a time where you will have no heathen person Protože přijde in okamžik, your kdy ve svém okolí budete environment. mít žádného pohana. We call it heaven. A tomu říkáme nebe. The clock is running. Čas běží. Your time is short, my time is short. Můj čas je krátký, váš čas je We krátký. have just a limited, very, very small slice of time Velmi jenom malý výseč. in order to bring the most beautiful, strongest person and message to these people who are abychom přinesli hungering, lidem really hungering for Jesus. a přivedli lidi k tomu Ježíši. And as leaders of churches and church plants, that is our A vedoucí responsibility. církví a zakladatele sboru, to je naše Not zodpovědnost. to gather Christians necessarily, Ne, abychom vždycky přiváděli, nebo shromažďovali křesťany, but to break into the devil's territory and to steal ale abychom se people vlámali do toho for the království kingdom of ďábla God. a přivedli lidi do Božího království. It's the greatest work you could ever do. A to je to nejlepší práce, kterou můžete dělat. And you have all heaven to enjoy, A but pak you have máte all of celé your life nebe na yet to se z toho to radovat. invest Ale máte in. celý život na to, in the lost abyste do and to toho glorify God. investovali, abyste získali So the ztracené. Lord bless you. Ať vám Bohu požehná. Thank you.